Všem přeji krásný den. Dneska se budeme věnovat konstruktivistickému modelu učení v environmentální výchově, vzdělávání a osvětě. Někdy se také můžete potkat s názvem EUR, tak aby vás to nepřekvapilo, je to vlastně úplně to samé. A pojďme do toho. Výuka s využitím konstruktivistického přístupu k učení se do České republiky hodně rozšířila po roce 2000. Přišla jsem s mezinárodním programem čtením a psaním ke kritickému myšlení a pro tento program je vlastně model EUR, konstruktivistický model, tou základní a charakteristickou metodou. Vymezuje vlastně tři fáze učení. Je to fáze evokace, uvědomění a reflexe. Takže pokud se potkáte s názvem třífázový model učení EUR nebo konstruktivistický model učení, stále se bavíme o tom samém. Celý ten model je postaven na aktivním učení. To je důležité si říct. Při jeho využití dochází nejenom ke kvalitnímu osvojení informací a takových těch oborových poznatků, ale co je důležité, že rozvíjí další celou řadu klíčových kompetencí u žáků a u studentů. Pomáhá jim vlastně s kompetencemi v učení, pomáhá jim s komunikací, pomáhá jim se zlepšením se práce ve skupině, v práci v týmu, pomáhá jim s kompetencemi v řešení problémů a rozvíjí také další sociální a personální kompetence. Je třeba si říct a přiznat si, že v roce 2005, pokud byste jeli navštívit kterékoliv středisko ekologické výchovy v České republice, všude by se učilo konstruktivistickým způsobem a všude by se využívalo čtení a psaní ke kritickému myšlení. Je rok, jsme vlastně o 20 let později a na střediscích ekologické výchovy vlastně, nechci říct, že tenhle model zapadl, to určitě ne, ale čtení a psaní ke kritickému myšlení už vlastně není tak často využívané. Možná se zeptáme, proč. Těch důvodů určitě je celá řada. Ale tím hlavním je, že tak jako si pedagogové ve školách stěžují, že děti málo a pomalu čtou, tak ty samé problémy má středisko ekologické výchovy. A zatímco ve školách s tím lze něco dělat, tak středisko ekologické výchovy, pokud tam děti přijedou na týden nebo dokonce jenom na jeden program, tak s čtenářskými kompetencemi u dětí vlastně nemá možnost nijak hnout. Takže je potřeba vycházet z toho, jaké jsou možnosti. A je to možná ten důvod, proč i konstruktivistický model učení takzvaně trošinku zapadl. Možná, že jsme s vaničkou vylili i dítě, ale je to tak. Nicméně já si myslím, že je to škoda a metoda EUR má velký potenciál pro výuku a pro výuku v oblasti environmentální obzvlášť. Takže pojďme se jí trošinku podívat na zoubek a pojďme se podívat, kde jsou její silné stránky a její možnosti. Konstruktivistický model učení vychází ze základních principů. Znáte je všechny, tak jenom pojďme si je zopakovat. Vychází z předpokladu, že lidé se učí tehdy, když spolu diskutují, když spolu nějakým způsobem pracují na nějakém úkolu, když spolu mohou polemizovat, mohou spolu nesouhlasit, protože přitom rozvíjejí znalosti a učí se. Takže vlastně tím prvním předpokladem modelu EUR je sociální interakce. Druhým předpokladem
je takzvané lešení, neboli opora při učení. Vychází to z toho, že vlastně celý EUR model je postavený na vlastní aktivitě žáků a studentů. Nicméně, pořád tam musí být ta opora. Může to být ať už pedagog, ale může to být v některých případech i jiný student, protože každý z nás pracuje přesně tak dlouho, jak dokud mu to jde, jak sám může. A pak už by se vlastně nikam neposunul a potřebuje nějakou oporu, podporu. To je to lešení. Může to být tedy ten pedagog, ale může to být i jiný student. A vlastně v okamžiku, kdy každý z nás dostane nějakou malou podporu, tak najednou se zase posouváme, protože překročíme určitou propast, kterou bychom třeba sami nezvládli, ale potom dál už zase můžeme pracovat samostatně. Takže zvládáme i to, co bychom sami nezvládli. Dalším předpokladem pro EUR model je vlastně mysl žáka. A je to o tom, že pokud se chceme učit, pokud se něco učíme, tak musíme být hlavou v tématu, musíme být navázáni na to téma. Je to vlastně jediná možnost, jak může být učení efektivní. Vemte si to i na svém příkladu, nebo na následujícím příkladu, pokud si budete číst dvě stránky v učebnici, ale nebudete o tom přemýšlet, nebudete se na to soustředit, tak to můžete číst třeba 10krát. Je to marné. Musíte si začít podtrhávat, musíte o tom začít s někým diskutovat, musíte být napojeni na to, co čtete. Takže mysl žáka musí být navázána. A posledním předpokladem, který zase funguje u nás u všech, je to, že my všichni, lidský mozek, stále interpretuje. My si stále něco myslíme a vytváříme si určité představy. A to dokonce i tehdy, když vlastně je to téma zcela nové, neznámé. Zase velmi jednoduché cvičení. Kdybych vám teď řekla, zavřete oči a nic si nepředstavujte. O ničem nepřemýšlejte. No, to vydržíte tak 10 vteřin, pokud nejste zběhlí v meditacích. Ale jinak prostě lidská hlava je takhle založena. Pořád si něco myslíme, pořád něco interpretujeme. Máme nějaké představy. Zase znovu můžu vám říct, představte si květinu. Teď vás chvilku nechám. A kdybych se zeptala každého jediného z vás, co jste si představoval, tak by tady byla celá řada představ. Někdo si představuje růži, ale někdo si třeba představí Diffenbachy v květináči. A s tímhle musíme počítat my v tom procesu učení, že řekneme jeden pojem a každý z těch našich žáků, z těch našich studentů si pod tímhle pojmem představí něco úplně jiného. A to dokonce i tehdy, když vlastně si pod tím takzvaně neumí nic představit, tak on přemýšlí ten mozek o tom, co by to vlastně mohlo znamenat, co by to mohlo být a vytváří si ty představy. Jaké má konstruktivistický model učení fáze? Máte tam nějaké ty vstupní představy? Před chvílí jsme o tom mluvili a na co je potřeba myslet? Musíte dát dostatek času na jejich vybavení, na to, aby se pojmenovali a zároveň, aby se nějakým způsobem strukturalizovali. Je to i nějaká příprava na to, že my máme nějaký názor nebo si něco myslíme, že vlastně víme, ale nemusí to být správně. My musíme být připraveni na to, že ta věc může být jinak, než jaká je naše představa. A vlastně všechny ty naše vstupní představy jsou velmi individuální. Důležité je na ty vstupní představy dát čas. Pokud projdeme touhle vstupní fázi, následuje fáze strukturování. Zase znáte už z jiných procesů učení, kdy vlastně vy ty nové poznatky, ty nové vědomosti zařazujete už do své stávající struktury
znalostí a dovedností a poznatků. A to je ten zase první krok. A druhý krok je, že vlastně se vám v hlavě zároveň i potom upraví celá ta struktura znalostí jako celku, protože každý dílek, který vám tam padne jako nový, tak vlastně upraví celou tu strukturu. Je to jako v jiných věcech. Další fází je vlastně to zpracování nových informací a zkušeností. Dojde ke spojování starého s novým a dojde k vybavování si. Tady nastupuje ten mnohdy a často oblíbený a často využívaný aha efekt. Musíte nebo je vhodné využít vnitřní motivaci žáků. No a následuje závěrečný úklid v hlavě, kdy vy vlastně rekapitulujete ty změny ve strukturách, změny ve znalostech, v dovednostech, můžete se posunout i nějakým způsobem v postojích nebo vaši žáci. A pozor, při závěrečném úklidu v hlavě už většina z nás přemýšlí a vlastně přicházejí na nové otázky, které je doposud nenapadly, ale při tom závěrečném úklidu najednou si řeknou, hele, ale tohle vlastně by mohlo ještě mít vliv na něco dalšího, například. A už najednou začne ten mozek znovu přemýšlet a posouvá se dál v tom tématu. Samozřejmě tam k tomu musí být předpoklady. Takže pojďme teď do jednotlivých fází konstruktivistického modelu učení. Začneme samozřejmě evokací. Je to ta první fáze procesu učení a jejím cílem je pomoci žákům vybavit si, evokovat. Jednak to, co už o tom tématu vědí. Potom také co se domnívají, že vědí, ale nejsou si tím úplně jistí. Potom už vlastně v té evokaci je určitě napadají nějaké otázky. No a samozřejmě součástí evokace je i to, co si o tom tématu myslí, nebo jaký k němu mají vztah, jak na ně působí. Takže tohle je ta první fáze evokace. Z mých zkušeností evokace je fáze, kterou docela ve školách potkáváme. Se kterou se potkáváme, i pedagogové ji běžně využívají a používají, protože je to takový ten předstupeň. Dneska budeme řešit toto, napadá vás k tomu něco, co už o tom víte, a tak dál. Takže evokace, první fáze konstruktivistického modelu učení. Druhou fází je fáze uvědomění. Tady vlastně už ke studentům nebo k žákům přicházejí nové informace. V této fázi si studenti uvědomují její význam. Následně ty nové informace zpracovávají, vřazují si ji do vlastní struktury poznání mezi ty informace, které již v té první fázi si vybavili, utřídili. Takže tady už dochází k tomu pochopení té informace, té nové znalosti a zařazení do struktury stávajících informací a znalostí. No a poslední fází je reflexe. U reflexe bych se ráda zastavila o trochu víc, protože reflexe ve školách, ale nejenom ve školách, reflexe ani třeba ve střediscích ekologické výchovy, není úplně tou nejdůležitější částí celého toho učícího procesu a já si myslím, že to je chyba. Ne, že by se měla stát tou nejdůležitější, ale nesmí být popelkou, nesmí být opomíjena.
Kamkoliv jedu dnes na střediska ekologické výchovy a řešíme vzdělávací a výchovné výukové programy, tak vlastně je tam vždycky nějaké to dobré zahájení. Je tam báječná fáze uvědomění. Ale když se ptám na reflexi, tak velmi často se mi dostane otázku, no, když to stihneme, tak děláme tohle. No, pardon, ale reflexe má být stejně důležitou součástí učícího procesu jako kterákoliv jiná. Co vlastně se při reflexi děje? Žáci nebo studenti reflektují nejenom to, co, ale mohou reflektovat i to, jakým způsobem se učili. Takže oni řeší jednak ten obsah, takže vám mohou reflektovat, jak se posunuli ve znalostech, co si třeba potvrdili z toho, co už znali, co naopak si vyvrátili, co zjistili, že byla mylná představa. Dokonce si mohou i spoustu věcí upřesnit. A tady zároveň ale mohou se dostat i k tomu, na jaké otázky stále neznají odpověď. Bez reflexe byste se k tomuhle nedostali, k tomu rozvoji myšlení, k tomu, aby hledali další otázky, které je zajímají a které vlastně stále nebyly zodpovězeny. Takže to je ta reflexe toho obsahu. Ale velmi důležité je i reflexe těch procesů. To znamená toho, jakým způsobem oni se vlastně učili, to znamená, jak k těm poznatkům došli, co se během učení dělo, jestli se jim ta práce dařila, co jim bylo podporou, co naopak jim ten učící proces hatilo, nebo i třeba to, z čeho se jim jako dobře učilo, pokud jim tam dáte více materiálu, tak se můžete dostat k tomu, že třeba některý materiál byl méně vhodný než materiál jiný. Takže to je ten proces a na ten se nesmí zapomínat. Protože smyslem reflexe tady této je vlastně zužitkovat zkušenosti žáků s tím procesem učení i do budoucna. My vlastně tímhle způsobem učíme žáky nebo studenty učit se učit, protože celoživotní vzdělávání je dneska alfou a omegou světa, tak je nesmírně důležité naučit děti, aby se učili rádi a učili efektivně a učili se s jasným cílem. Takže to je vlastně ten další bonus. Důležité na reflexi je to, že ji vlastně žáci provádějí společně s učitelem. Prosím vás, zkoušení není reflexe. Zkoušení je ověřování si znalostí, ale reflexe to není. Takže správnou reflexi dělá vždycky učitel společně se žáky, nejedná se o zkoušení. Co je důležité ještě si říct, teď jsme si řekli, jaké jsou ty jednotlivé fáze modelu EUR, ale je potřeba si říct, že tyto fáze nemusí proběhnout jednou za celou tu hodinu nebo za celou tu lekci. Model EUR klidně může proběhnout opakovaně v jedné hodině nebo opakovaně v jedné lekci, protože už jsem říkala, že v reflexi vlastně vyvstávají nové otázky. Žáci pokládají nové otázky k tomu, co již bylo probráno, a tím pádem, pokud je tam na to prostor, pokud je na to myšleno a pokud je ta hodina nebo ta lekce připravená tímto způsobem, tak po reflexi může znovu nastupovat buď evokace nebo uvědomění. Takže na tohle je také potřeba brát zřetel, protože z reflexe by měly vyvstat nové otázky.
Teď pojďme k těm metodám, které jsou vhodné pro jednotlivé fáze učení. Co se hodí pro evokaci? Mám tady pár příkladů, pár věcí, které jenom tak řekneme, protože následně mám pro vás připravené dvě ukázkové metodiky, které si projedeme a tam to bude zase vidět ještě opravdu konkrétně. Takže pro evokaci se třeba báječně hodí brainstorming. Může být ať individuální, ale může být párový nebo může být skupinový. Důležité je si říct třeba velikost té skupiny, důležité je říct si dopředu čas. To znamená, máte 5 minut na to, abyste si napsali všechno, co o tématu víte. Nehodnotíte jednotlivé nápady, důležité je jenom, aby jsme vlastně uvedli studenty do tématu, aby studenti už nějakým způsobem napsali, co vědí, protože přitom už si zase vybavují všechno, co vědí. A potom vlastně nijakým do toho nezasahujeme. Jaké dovednosti se při brainstormingu v evokaci rozvíjejí? Vypadá to v podstatě směšně, ale zadat dětem, že mají 5 minut nebo třeba 3 minuty napsat všechno, co o tématu vědí, znamená, že oni se celou tu dobu musí na dané téma soustředit, aby mohli pracovat. Takže vlastně vy je učíte soustředit se. Další takovou dovedností, kterou posilujete, je držet se tématu. Protože ať chceme nebo nechceme, lidská mysl prchá od jednoho tématu k druhému, protože ta témata spolu mají nějakou souvislost, ať už hlubší nebo méně hlubokou, ale máte tady téma, toho se musíme držet. Co je důležité pro sociální kompetence, je přijímat nápady ostatních bez kritiky. Zase je to otázka nácviku, lze to s dětmi bez problémů za pár takovýchhle brainstormingových setkání natrénovat, nacvičit a i oni sami se potom naučí, že žádný nápad vlastně není hloupý. Zase je to i o těch vlastních nápadech, protože lidská mysl někdy funguje tak, že nás něco napadne a řekneme si, ale ne, to je vlastně nesmysl. To sem vůbec nepatří, to je úplně scestný. Prosím, u brainstormingu je potřeba zaznamenávat si všechny vlastní nápady a dopředu je nespochybňovat. No a u skupinového brainstormingu je tam ještě ta dovednost plnit svoji roli ve skupině. Já to mám velmi ráda, když dělám brainstorming se skupinou, tak vlastně každý z těch účastníků ve skupině má nějakou roli. Jeden hlídá čas, druhý zapisuje, další může řídit diskuzi a může tam být i třeba takový ten člověk, který se stále ptá, nezapomněli jsme na něco, nenapadá ještě někoho něco a tak dál. Pošťuchovač, když bych to takhle řekla. Tohle je moc fajn, když se dopředu domluví, aby bylo jasné, kdo má jakou roli, protože pak na něj ty ostatní nejsou naštvaný, protože představte si někoho, kdo by hlídal čas a říkal vám, heleďte, už máme jenom 30 vteřin a potom třeba už máme jenom 10 vteřin. No, ty ostatní by mohli být na něj naštvaný, ale protože on v dané chvíli plní svoji roli, tak jsou s tím vlastně úplně v pohodě. Další dobrou metodou pro evokaci jsou zpřeházené věty. Tady už to ale hodně, nechci říct zavání, ale ano, je to tak, čtením. A čtením s dobrým pochopením textu. Pedagog vezme nějaký text, ten rozstříhá po kratších úsecích, přibližně po, nevím, 4 až 6 větách. A tyhle texty rozdá do třídy
po skupinách, anebo v té skupině to dá každému účastníkovi. To je v zásadě jedno. Důležité je, že každý má za úkol dát ten text do správného pořadí. To znamená, že vlastně oni si to musí nejdřív přečíst, potom nějakým způsobem říct svými slovy, co v tom textu bylo, a potom se skládat logicky, tak jak to na sebe má navazovat. A po skončení tohoto času může skupina ten text přečíst nahlas a kontroluje se, že to je v pořádku. Jaké dovednosti se u zpřeházených vět rozvíjejí? Zase, žáci se musí soustředit se na vlastní četbu. Potom musí ten text uspořádat do logické posloupnosti a tuto posloupnost zdůvodnit. Musí si ověřit svoje závěry a formulovat vlastní otázky. Jaké další jsou metody pro evokaci? Můžete třeba psát myšlenkové mapy, můžete udělat volné psaní, takže volné psaní je třeba o tom, že řeknete nějaké téma a nevím, Ježek západní a řeknete, tak napište mi všechno, co víte o Ježkovi. Každý má 5 vět, má na to zase nějaký vyměřený čas. Myšlenkové mapy, to je věc oblíbená a myslím si, že většina pedagogů ji ráda používá a je to zase fajn aktivita pro evokaci. Já s menšími dětmi ráda používám skládačky z materiálu, o tom vám ještě řeknu. Možné jsou také Venovy diagramy. Tyhle dvě věci si ukážeme na těch konkrétních metodikách. Pojďme do druhého bloku metody EUR, a to je uvědomění, a do metod, které jsou vhodné pro uvědomění si významu. Čtení a psaní ke kritickému myšlení rádo využívá čtení textu s využitím značek. Je to o tom, že žáci dostanou text, mají za úkol ho v nějakém časovém horizontu přečíst a doplnit značkami. Fajfkou označují to, co již věděli nebo si mysleli, že vědí. Pluskem dají novou informaci. Mínusem tam, kde mají nějaký rozpor v informacích, protože v textu může být napsáno třeba něco jiného než to, co já si myslím, že vím, a nebo dokonce v jednom textu můžou být informace, které žákům připadají rozporné. A otazník se dává k tomu, čemu se nerozumí nebo o čem se daný člověk chce dozvědět o něco víc. Následně si účastníci vytvoří tabulku inzertovou právě podle těch značek, takže se tam dají značky to, co už jsme věděli, jaké byly nové informace, kde jsme našli rozpory, anebo to, čemu nerozumím. A následně už probíhá další práce a může se tady tahle tabulka dál využívat. Jaké dovednosti se tady vlastně u této metody rozvíjejí? Je to teda už ta metoda toho vlastního získávání informací a uvědomění si významu, takže žáci se tady učí analyzovat, třídit a zařazovat si nové informace. A ty značky jim v tom právě báječně pomáhají. Naučí se hledat rozpory, ať už teda přímo v těch informacích, anebo přesně v tom, co četli, s tím, co už znají. A propojuje to známé s novým. Takže to je přesně ta nová informace, to je to plusko, to, co vlastně jsme se dozvěděli nového a jak to souvisí s tím, co už jsme věděli, kam se nám to hodí do struktury našich znalostí. No a samozřejmě tam, kde máme otazník,
tak pokud je to nerozumím, tak tam je ten prostor pro dovysvětlení. A nebo pokud se chci dozvědět víc, tak to už je o tom, že vlastně my jsme vzbudili zájem těch žáků a oni jsou motivovaní se nějakým způsobem posunout a hledat i ty další informace, než byly v tom textu. A to je super, protože my tam máme najednou ty žáky nebo ty studenty tam, kde je chceme mít. Oni jsou motivovaní, jsou sami motivovaní se učit. Na podobném principu, to znamená z principu čtení, vychází metoda čtení s otázkami. Dělá se většinou ve dvojicích. Jeden z žáků přečte odstavec a druhý mu potom klade dotazy. Pak případně může ještě dávat dotazy i ten, který původně četl. A následně, když přečtou ten odstavec a takhle si to okomentovali, odiskutovali, tak jdou na další odstavec. Jaké dovednosti se tady u této metody rozvíjejí? Myslím si, že to je především o pokládání správných otázek. To znamená otázek, které opravdu jsou v souvislosti s tím textem, s těmi informacemi v textu, a zároveň vlastně pokládá správné otázky, aby na ně šlo vlastně i nějakým způsobem odpovědět s oporou v tom textu. To znamená, že pokud položí otázku takovou, na kterou ten druhý žák s podporou toho textu nedokáže odpovědět, je jasné, že musí otázku přeformulovat. Takže je to opravdu o tom kladení otázek. Naopak, ten, co odpovídá, musí hledat vlastně logické odpovědi na ty otázky pokládané a má ještě tu oporu v tom textu. No a dokonce může nalézat rozpory mezi očekáváním při otázce a skutečné odpovědi druhého žáka. A vlastně se dostává k tomu, že on si pod tím textem představil něco jiného, ale ten druhý v té skupině si vlastně představuje, vybavuje něco úplně jiného a můžou zase o tom začít diskutovat. Takže zase taková vhodná metoda, ale je tam potřeba docela už solidní čtenářská gramotnost a nejenom teda umět číst, ale umět opravdu pozorně číst a pochopit text. Jaké další metody se hodí pro teda tuhle tu druhou fázi, to znamená pro uvědomění? Je to třeba vzájemné učení, ale patří sem také pokusy a experimenty. Může to být i interaktivní výklad, nebojte se výkladu. Tady v téhle fázi má svoje opodstatnění. Můžete využívat třeba Venovy diagramy, můžete využívat problémové lístečky a tak dále. Takže těch metod je zase celá řada. No a dostáváme se k té poslední fázi, a to je reflexe. A které vlastně metody jsou pro reflexi vhodné? Já si myslím, že jich je celá řada a pár vám jich tady ukážu. Tohle je taková zase velmi častá metoda, která vychází z RVCT. Je to pětilístek, kdy po určitém získávání informací, po určitém výkladu, žáci vytvoří pět řádek jednotlivých slov, která ale pozor musí dobře souviset s tématem. Na první řádek dávají podstatné jméno toho, o čem jsme se bavili. Když bych to řekla, máte tady na tomhle slajdu i příklad, jo? Ale vidíte, bavili jsme se o sopkách, takže ten název té lekce, té hodiny by byl sopky. Jaké mohou být? Můžou být třeba rudé, můžou být horké. Napadne vás určitě ještě spoustu dalších věcí. Co dělají? Vybuchují, kouří, hoří. Pak dáte dohromady z toho nějakou větu, která má přesně čtyři slova, aby vám z toho vznikl ten pětilístek. Jo? Takže je to velká přírodní ohnivá pec,
a potom dáte název, který je určitým synonymem toho názvu původního, takže místo sopky tady máte třeba peklo. Takže pětilístek je taková, nechci říct, že profláknutá, ale v podstatě ano, metoda pro reflexi. Tak pojďme se podívat ještě k tomu, co vlastně pětilístek rozvíjí. Pětilístek nám dobře rozvíjí vlastně skládání informací k tématu, protože jste mohli 20 minut něco probírat a teď v pár slovech musí žáci reflektovat nové znalosti, nové dovednosti. Takže musí dávat správné informace k tomu tématu. A důležité je také to, že vybírají nejvhodnější pojmenování, které vystihne správně tu podstatu. Že nejdou hned do toho prvního, co by je napadlo. Pro reflexi zase můžete báječně využít brainstorming, zase může být v tomto případě možná lepší je ten párový nebo skupinový, nikoli v ten individuální. Ale brainstorming zase báječná metoda pro reflexi. Můžete využít Venovy diagramy. Ti z vás, který třeba o tom slyšíte poprvé, a já si uvědomuji, že jsem tento termín už tady párkrát použila, tak jsou to vlastně množiny, které mají nějaké podmnožiny a průsečíky. Takže tady jsou moje oblíbené Venovy diagramy na potřeby různých živočichů, takže vidíte, že tady mám psa, andulku a člověka a mezi psa a člověka do toho průsečíku se dává, do té podmnožiny se vlastně dává to, co mají společné pes a člověk za potřeby, to samý člověk a andulka a pak tam máte vlastně podmnožinu všech těch tří průsečík, všech těch tří kruhů a do toho napíšete to, co je společné pro psa, pro člověka i pro andulku. Takže Venovy diagramy můžete samozřejmě použít ještě víc těch kruhů, můžete použít i jenom dva. Můžete použít srovnávací tabulku. Je to metoda, která je vhodná ke shrnutí informací, pokud se tam porovnávají více než tři věci. Takže vytvoříte tabulku a shrnujete tam informace, které se žáci dozvěděli. Co se tady u tohohle rozvíjí? Vlastně vy porovnáváte shodné a rozdílné rysy několika věcí nebo jevů. Můžete už tady tvořit nějaké hypotézy, které jsou odvozené z rysů známých témat a revidujete hypotézy na základě nových poznatků. Takže srovnávací tabulka je taky moc fajn. Další vhodnou metodou je T-graf. Je to vlastně univerzální nástroj, který zaznamenává dva odlišné póly určitého jevu. Takže máme tady, když bych si vzala palmový olej, tak bych chtěla vědět, které důvody jsou, kdybychom ho měli zakazovat. A potom tam máme důvody, které naopak ho nechat běžně k využívání. Prostě palmový olej jako téma a jsou tam ty polarity. Proč zakázat, proč zanechat. T-graf vám báječně rozvíjí vlastně to, že žáci nebo studenti dokážou rozlišit a formulovat klady i zápory u téže věci. Protože věci nejsou černé nebo bílé, ale mají širokou škálu, takže pro tohle je to báječné. Jsou tam prostě vždycky klady i zápory. Naučí se tím pádem i respektovat názory druhých, protože když to máte na té tabuli nebo na slajdu nebo kdekoliv a vidí, že vlastně jsou tam nejenom ty věci pro, ale i ty věci proti, nebo ty klady nebo zápory, tak že vlastně je to v pořádku, že si někdo myslí něco jiného. No a s tím souvisí i to, že vlastně dochází k analýze
problémů z opačných pozic. Takže vy si můžete dát to, že máte zastánce palmového oleje, máte lidi, kteří bojují proti palmovému oleji, oni si to vypíšou do toho té grafu a pak vlastně to vnímáte, proč vlastně teda oni jsou pro a tamhle ti jsou proti. Takže zase velká reflexe nejenom toho tématu, ale zase další rozvoj kompetencí žáků. Další metody reflexe, které jsou fajn, jsou zase myšlenkové mapy, kdy můžete si vyndat tu, můžete napsat novou a nebo můžete ověřit původní, protože v původní myšlenkové mapě zjistíte, že vám něco důležitého chybělo, nebo že tam byla úplně zavádějící záležitost a můžete jenom tu původní myšlenkovou mapu změnit. Další metodou reflexe je třeba volné psaní, tak jako je to metoda pro evokaci, prostě řekněme si, co tady probíhalo a napište mi 5 vět k tématu. Metodou reflexí jsou vlastně záznamy z pokusu, protože pokud vy v té druhé fázi, to znamená v tom uvědomění, děláte nějaký pokus, tak jak jinak ho zreflektovat, než tím, že z toho uděláte záznam. Konec konců ke správnému pokusu to patří, takže je to v pořádku, že je z toho protokol o pokusu. No, já tady mám třeba svoji oblíbenou reflexi 3x3, kdy mám dotazy a žáci na ně odpovídají s tím, že ten prostředek, to, co je oranžové, to je povinná otázka nebo povinná odpověď a další dvě si mohou vybrat. Co je důležité ještě připomenout, aby reflexe byla funkční, tak my vlastně musíme vědět, co reflektujeme. Takže je jasné, že reflexe nám funguje tehdy, když máme jednoznačný cíl každé lekce nebo každé hodiny. A od těch cílů potom jdeme k aktivitám a k jednotlivým částem programu. Protože reflexe nám potom dá odpověď na to, jestli bylo těch cílů dosaženo, a nebo jestli ne. A pokud jsme nedosáhli cílu, které jsme si na začátku stanovili, je zase potom na nás, abychom s tím pracovali. A buď si řekneme, že jsme si nastavili příliš ambiciózní cíle, anebo si řekneme, že jsme zvolili špatné aktivity a špatně jsme tu lekci vedli. Takže tohle je to, co nám vlastně má reflexe přinést. A tady zase pozor. Pokud bychom reflexi dělali jenom formou zkoušení, tak to vlastně není reflexe, protože naším cílem dobře může být, že žáci budou umět vyjmenovat všechna, nevím, všechna třeba vyjmenovaná slova, i když to není ekologická výchova, tak něco jiného. Ale může to být naším cílem, ale nemělo by to být naším jediným cílem. Mělo by třeba být i naším cílem, aby to uměli správně používat a tak dál. A pokud se zaměříme, nebo pokud jedinou naší zpětnou vazbou, jedinou naší reflexí bude následné vyzkoušení, tak nám to neřekne nic o těch procesech učení v rámci lekce nebo v rámci hodiny a neřekne nám to nic o motivaci. Vlastně ani nevíme, jestli jsou tam nějaké další otázky a tak dál. Takže reflexe, přimlouvám se za reflexi velmi, aby se dělala opravdu se žáky a aby byla součástí každé výukové hodiny nebo výukové lekce. Tak a teď už pojďme k modelovým lekcím třífázového procesu učení a k lekcím, které já ráda
využívám a které vedu, mám je oskoušené a nechci říct, že dám za ně ruku do ohně, ale v podstatě ano. A pojďme si to ukázat na praxi. Takže máme program, který je zaměřený na ježky, nebo nejenom na ježky, ale tím modelovým zvířetem je tam ježek a řešíme tam opatření pro jejich ochranu. Je to program, který je určený pro třetí až čtvrtou třídu základních škol. Takže co tam používáme jako evokaci? Jdeme ven a venku dostanou děti za úkol, aby si našli 7, maximálně 10 kusů nějakých přírodnin a z těchto kusů přírodnin vytvoří ježka. K čemu tady dochází? Děti za prvé hledají vhodný materiál, z čeho by šel ježek. Musí si uvědomit, jak ježek vypadá a potom ho vlastně se skládají z toho přírodního materiálu. Kromě toho rozvíjíme kreativitu. V okamžiku, kdy mají tohle děti hotové, tak dostávají další úkol. Ze svého vlastního ježka si vezmou jednu tu přírodninu nebo jeden ten kus, který se jim nejvíc líbí. Dáme je do skupin od zase 7 do 10 dětí maximálně, ideálně těch 7, a dostanou za úkol ve skupině vytvořit společného ježka. Podle toho, jaká je ta třída, jak je sehraná, jak je vyspělá, tak k tomu mají nějaké stěžující akce, takže například jim můžeme říct, že u toho nesmí mluvit, nebo jim třeba kromě mluvení ještě řekneme a mají to pravidlo, že může každý posunovat nebo hýbat pouze s tou věcí, kterou do toho ježka vložil on sám, že nesmí sahat na nic dalšího. A dostanou na to nějaký časový limit. V okamžiku, kdy časový limit uplyne, se jde na výstavu ježků, ježky si společně prohlédneme a potom se bavíme o tom, protože někteří ježci nemusí být úplně na první pohled zřetelní, kde mají třeba oko a kde mají bodliny a tak podobně, takže se o tom můžeme pobavit. A zároveň se už bavíme o tom, jak vlastně takový ježek vypadá. Pak jdeme do třídy a do připravené tabulky si už píšeme, co vlastně všechno o ježkovi víme a co ne. Tím nám končí ta fáze evokace. Protože nejdřív si tedy vytvořili toho ježka, pak jsme se o něm společně pobavili a potom si do tabulky vypisují, co se vlastně to, co o ježkovi víme a co nevíme. Potom se vlastně zeptáme u těch otázek, co nevíme, co vlastně bychom ještě rádi věděli, co bychom potřebovali vědět, pokud máme nějakým způsobem ty ježky chránit. Následuje druhá fáze, a to je fáze uvědomění. Máme 5minutovou povídku o ježkovi, protože je to třetí až čtvrtá třída, tak doporučuji, aby ten text nebyl delší. Na druhou stranu není to výklad, je to opravdu povídka, takže to má nějaký děj. Ale jsou tam už docela i velmi důležité informace, byť jsou zapojené do děje, tak jsou tam důležité informace o ježcích. Třeba to, kdy vyvádějí mláďata, jestli jsou to denní nebo noční živočichové a spoustu takovýchhle dalších věcí. Tím, že je to ten příběh, to znamená, má to tu emoci, tak překvapivě už po tomhle tom příběhu
dokážou si děti ve dvojicích doplnit tu předchozí tabulku toho, co nevěděli. Takže oni třeba předtím nevěděli, čím se ježek živí, a teď najednou po té povídce o ježkovi vědí, čím se ježek živí, takže si to tam doplní a tak dál. Takže doplní si tabulku ve dvojicích a potom ve společné diskuzi v rámci celé třídy nebo celé skupiny se doplní ta společná tabulka na tabuli. A tam už máme většinu informací, které nám na začátku chyběly. No ale pořád ještě ne všechny. Tak si barevně označíme, jaké informace nám vlastně k ježkům chybí. A kde je získáme? No, máme dopředu připravené obrázky a krátké texty a děti mají ve skupinách přinášet informace o jednotlivých věcech, které by nám mohly chybět. Takže máme třeba na jednom papíře s obrázkama, co je výživa ježků, na druhém máme třeba o tom, kde ježci spí, na třetím máme něco o zimě a ježcích a tak dál. A vlastně každý člen té skupiny má za úkol zjistit informace z jedné té oblasti expertní, stane se expertem na danou oblast, takže třeba expertem na výživu, a přinese do skupiny tady tu expertízu. Za prvé s tím skupinu seznámí a za druhé zase se potom následně dopíše tato informace do tabulky. No a následuje třetí fáze a touto třetí fází je reflexe, kdy já vlastně potřebuji vědět, že děti z těch předchozích dvou fází vědí, jakým způsobem mají pomoci ježkům v jejich životě, že je to například to, že jim nebudou likvidovat vhodná stanoviště na přečkání zimy pro ježka. Takže jejich úkolem je venku vytvořit ve skupině, zase v těch skupinách, ve kterých jsou, pelech na zimní spánek pro ježka. Vevnitř najdou obrázky vhodných stanovišť pro přečkání zimy pro ježka a potom ještě může následovat a měla by následovat další fáze téhle reflexe, kdy si máme říct, která ta opatření naše mohou ježkům pomoci. Takže takhle vypadá jejich pelech. Na tohle je vhodné stanoviště, takže pokud chceme mít na zahradě ježka, nebo nejenom na zahradě, ale pokud chceme nějakým způsobem podpořit ježčí zimování, znamená to, že třeba je vhodné nechat pod starou třešní nějaký složený materiál, neuklízet ho, že na každé zahradě by mělo být místo pro divočinu a podobně. Protože to je ta pro nás důležitá informace, kterou si děti mají odnášet a vlastně ke které celou dobu směřujeme. Dobrou reflexí je i to, že potom napíšou 5 až 10 vět o setkání s ježkem, které oni sami zažili. Druhou modelovou lekci, kterou bych vám tady ráda představila, je lekce pro 8. až 9. třídu a je to téma, které se týká včely medonosné a ostatních druhů opylovatelů a biodiverzity. Teď bych vás na malinkou chvilečku poprosila, jestli byste si zavřeli oči, abyste si zase vyzkoušeli vy sami něco, takže prosím, zavřete oči. Děkuji. Doufám, že jste slyšeli, co jsem vám
nazdílela a vlastně stejným způsobem začínáme i tu lekci. Takže zase je to další z možností evokace, kdy je to prostě určitá nahrávka, poslech téhle nahrávky a potom jdeme do brainstormingu, to znamená, že na tabuli píšeme, kde vlastně jsme se ocitli, kde jsme, co se tam děje, co tam může být a tak dál. Takže tady vlastně tím spouštěčem je ten poslech. Všichni, nebo ne všichni, ale většina dětí vám bude říkat, že jim to evokuje rozkvetlou louku, že tam někdo bude říkat, že je blízko u úlu a tak dál. A budeme to všechno zaznamenávat. Všechno zaznamenáme na tabuli, bavíme se o tom, kde jsme, proč jsme se tam ocitli. Že se asi budeme bavit tedy o včelách a ostatních druzích opylovatelů. Hned potom následuje další úkol. Máme rozstříhanou zalaminovanou včelu, máme jich teda samozřejmě víc, takže děti ve skupinách po 4 až 5 mají za úkol správně poskládat včelu. Upozorňuji, že tenhle úkol vypadá velmi jednoduše, ale není to tak, protože my si myslíme, zase, to je o tom, co my si myslíme a jaká je skutečnost, že přece každý žák 8. 9. třídy ví, jak včela vypadá. Není to tak. Nevědí to ani dospělí. To znamená, pokud oni tam mají k dispozici více párů nohou nebo více nohou, tak často řeší, jestli tedy má včela 2 páry nohou, 4 páry nohou, 3 páry nohou a tak podobně. To samé je s křídly. Tak jenom, abyste věděli, že skutečně se skládat včelu není úplně snadné pro osmáky nebo pro deváťáky. No, konec konců, možná kdybychom to zkusili s dospělými, tak bychom zjistili, že je to vlastně úplně stejné. Okamžiku, kdy ve dvojicích poskládají správně včelu nebo poskládají včelu, tak jdeme do další fáze a to je ta fáze uvědomění. Takže obejdeme si ty včely a bavíme se o tom, jestli je ta skládačka složená správně, jak by to případně mělo správně být. Ale tím vlastně téma zcela opouštíme, protože potom už se bavíme o tom, z čeho je vlastně složené včelí společenstvo. Děti mají na lavicích, na různých místech ve třídě nebo v učebním prostoru položené informace o včelí matce, o trubcích a o dělnicích a musí správně doplňovat z těch textů informace k obrázkům do pracovního listu, tak aby zjistili, jak dlouho který ten člen toho úlu žije, co má vlastně za úkol v tom společenstvu a tak dál. Protože budeme se bavit hodně o biodiverzitě a o opylovatelích, takže je jasné, že včelu medonosnou musíme hodně probrat, protože včela medonosná je prostě základním článkem opylovacího procesu. V okamžiku, kdy to mají děti dokončené, tak si to společně, nechci říct, že zkontrolujeme, ale vlastně ano, pozdílíme si to, jestli se na tom nějakým způsobem shodli a co případně jim nebylo jasné. A reflexi děláme právě za pomocí Venových diagramů, kdy v každé té množině mají jednoho toho člena společenstva včelího, takže tam mají matku, mají tam trubce, mají tam dělnice a mají tam dávat ty společné znaky nebo to, co mají společné a to, co je typické pro každého toho daného člena. Tím se dostáváme k reflexi a
Zároveň tedy, protože včelí dělnice jsou významnými opylovateli a je tam o nich spousta dalších informací zaměřených opravdu jenom na to opylování, tak se dostáváme k opylování jako základní službě, když bych to takhle řekla, včel pro krajinu. No a protože se vrátíme v té reflexi i vlastně k té evokaci, tak hned na začátku, to, kde jsme, mohla to být ta rozkvetlá louka, tak tam určitě v rámci brainstormingu najdeme i třeba čmeláky nebo další druhy vosy třeba. A dostáváme se tím, nechci říct oslím můstkem, ale vlastně ano, dostáváme se k těm dalším opylovatelům. A tady přesně jsme u toho, co jsem říkala úplně na začátku, že v jedné lekci může proběhnout těchto fází nebo toho třífázového modelu učení více za sebou. Takže tady přesně k tomuhle dochází, protože my se po reflexi na včelu medonosnou se dostáváme k dalším opylovatelům a začínáme evokací, kdy vlastně děti kreslí nebo mohou psát další druhy opylovatelů, které znají. Potom máme fázi uvědomění, kdy dětem pustíme krátký film. Tady jsem vám napsala i odkaz, je z Edu, takže je to volně pro vzdělávací účely použitelný film a je opravdu krátký a je opravdu pěkně udělaný. A tam se děti dozvědí něco o dalších opylovatelích, kteří ale jsou také velmi důležití pro biodiverzitu. A jdeme do fáze uvědomění, protože naším cílem je podpora biodiverzity a toho, aby vlastně se pod pojmem opylovatel vždycky jenom nevybavila včela medonosná, ale i další druhy opylovatelů. Tady používáme na uvědomění práci s rozstříhaným textem. Je to text o vlastně převčelení krajiny. Protože v současné době je Česká republika opravdu převčelená a včely ve své podstatě tím, že jsou podporovány včelařem a včelaři je dokrmují, tak vlastně vytlačují ostatní druhy opylovatelů, protože ti pak nemají dostatek potravy, ať už jsou to čmeláci, nebo ale i včely samotářky a další druhy. Takže je to vlastně text o převčelení krajiny, je to ta práce s rozstříhaným textem, už jsem o tom mluvila, to znamená, děti jsou ve skupinách, krátké odstavce, nebo ten text je rozstříhaný do krátkých odstavců, musí si to přečíst, ve dvou větách shrnout obsah a potom celá skupina společně složí text, který se přečte. Ten článek není moc dlouhý. Prosím vás, ani osmáci, ani deváťáci neudrží pozornost, takovou tu opravdu plnou pozornost déle než 3 minuty. Takže pokud byste k něčemu takovémuhle chtěli se dostat nebo chtěli tuto aktivitu použít, musíte brát v potaz tuhle věc. Jo? Takže nesmí to být dlouhé. No a jak zase k reflexi? Reflexi nějakým způsobem uděláme pomocí té grafu, kdy tím, že jsme předtím měli ta včelstva a to převčelení krajiny, tak vlastně si řekneme včela medonosná versus biodiverzita v krajině. Mají se včely omezovat, anebo se nemají omezovat počty včelstev. A zase žáci už doplňují buď teda to omezit nebo neomezovat a potom na to ještě navazuje další diskuze k tomu, co je tam vlastně napsané. Tady
je vlastně taková, jak bych to řekla, trochu zašitý pes nebo zašitá liška. Prostě je tady taková klička malá, protože jedině včela medonosná vlastně člověku poskytuje med. Takže pokud se na to některá skupina podívá čistě z tohoto ekonomického pohledu, tak se mohou dostat k tomu, že pokud bychom omezovali počty včelstev, tak vlastně bude málo medu. Jo? Tak jenom, abyste s tím počítali zrovna tady tohle. Ale nemusí to být samozřejmě jenom tento příklad. Tím, že vlastně vyjdete do polarity v určitém jevu, tak je potřeba počítat s tím, že jsou tam vždycky nějaké ty externality. Tak jenom s tím dopředu počítat a mít to dopředu srovnané, jak to budete dál reflektovat, jak to budete dál nějakým způsobem diskutovat. No a končíme vlastně reflexí celé hodiny nebo celé té lekce. Prosím vás, tohle je teda 2,5hodinová lekce, takže není to na 45 minut. Jo? To jenom, aby jsme si udělali jasno. Tak končíme vlastně myšlenkovou mapou, kterou děti vytvoří a kterou si propojí tak, jak znáte z jiných věcí. Pouštím vám tady doporučenou literaturu ke konstruktivistickému modelu učení, k učení s tadyhle evokací, uvědoměním a reflexí, s čtením a psaním ke kritickému myšlení. A ráda bych vás ještě upozornila na závěr na věci, se kterými musíte počítat. Příprava takovéhle hodiny není úplně jednoduchá, není úplně takzvaně zadarmo, stojí vás to docela dost času dobře tu hodinu připravit. Takže určitě je tam potřeba počítat s nějakým časem, určitě musíte počítat s tím, že budete připravovat nějaké pomůcky jiné, než běžně používáte. Taky je fajn, když nějakým způsobem jsou děti zvyklé na to interaktivně pracovat, ale nebojte se, na to si opravdu zvyknou rychle, že tímhle způsobem také se s nimi může učit, že takhle může probíhat výuka. Takže to je takové to třetí, na co si dát pozor a co jsou ty nevýhody. A naopak výhody podobně připravených lekcí. Děti jsou velmi motivované, opravdu, opravdu velmi. A děti vlastně pracují samostatně. Takže taky to úsilí, které vy jste museli navkládat do přípravy té lekce, ušetříte potom na té vlastní realizaci a na tom vlastním učení, protože vás už to zdaleka nestojí tolik energie jako běžná výuka. Další výhodou je, že děti si odnášejí z takovýchhle lekcí opravdu hodně. Říká se, že z běžné frontální výuky si jsou schopny odnést, nevím, 3 až 10 % maximálně. Z tohoto typu vyučování si odnášejí opravdu třeba přes 50%. Nemám to potvrzené vědecky, mám to potvrzené od nás zkušeností, když se nám párkrát stalo, že nám děti přišly omylem na stejný výukový program, tak než jsme jim připravili druhý, tak jsme jim třeba nechali vyplnit pracovní list. A zrovna ty včely jsou opravdu jako program, který je i hodně informační, takže sebou nese i hodně informací, tak vlastně jsem byla docela zvědavá, jak se s tím děti popasují. Byla jsem velmi příjemně překvapená, že na to, že to bylo po roce nebo po 10 měsících, kdy vlastně přišla ta samá třída umylem, tak 80% těch informací tam děti dokázaly vyplnit správně. A to, co nevěděli, tak prostě nenapsali. Takže ve své podstatě jsem z toho byla jako nadšená,
A bylo to pro mě takové velké zadosti učinění, že je to dobře připravené a že ten model EUR opravdu jako funguje, pokud je to dobře připravené. Takže co bych vám chtěla popřát? Nebojte se toho a metoda EUR nejenom, že rozvíjí znalosti, ale rozvíjí celou řadu kompetencí, které děti budou potřebovat celý život a především nás samotné učí se dobře, správně a efektivně učit. A to zase je jedna z kompetencí, kterou potřebujeme všichni od mateřské školy až do smrti. Takže s tímhle rozhodně konstruktivistický model učení velmi může pomoci. Moc vám děkuji za pozornost a mějte se báječně.